pro vás skutečně velká čest, že z rukou pana prezidenta a zakladatele společnosti Li Jin-yuan budete přebírat toto velké ocenění. Společnost Tienz je skutečně obrovská. Pan prezident a zakladatel společnosti Tienz, pan Li Jin-yuan, s doprovodem, a vy ještě jednou zatleskejte distributorům s 8 hvězdami. Probíhá fotografování na památku. Děkuji, pane prezidente. A děkuji i vám. Užijte si vaši cenu a vraťte se na vaše místa. Prosím. Vy se díváte na nominované nejlepší prodejce a vítězem se stává pan Bobby Elenkov. Pan Bobby Elenkov, já bych ho poprosila, aby přišel sem k nám na jeviště. Dále Česká republika. Pojďme se podívat paní Dana Ondřejová. A další země, Maďarsko. Nominování jsou a vítězem se stává pan Šomodi Ferenc. Lotyšsko a tito nominovaní. A vítězem se stává paní Irina Levčuka. Dále máme se, kdo byl právě v Litvě nominován na nejlepšího prodejce. A vítězkou se stává paní Janina Sebetkiene. A teď Polsko. A vítězkou se stává paní Halina Balučkijevič. Paní Halina Balučkijevič přichází jako Rumunsko. Rumunsko a 4 nominace. A vítězem se stává Rodika Graur. Paní Rodika Graur. Slovensko. Vidíme nominované. A vítězkou se stává paní Mária Mlíchová. Šel k nám na jeviště, protože to bude právě on, kdo bude gratulovat a blahopřát našim vítězům, nejlepším prodejcům. Pan Attila předává upomínkový předmět společnosti Tienz, který si mohou naši prodejci umístit. Country manažer Maďarska, poprosím ho, aby se vrátil na místo a poprosím i vás, vítěze, abyste se pomalu vrátili na svá místa. A velký potlesk, nejlepší prodejci. Zase budeme mít za každou zemi 4 nominované a já si sem na jeviště pozvu pouze jednoho vítěze. Za Bulharsko se právě díváte na tváře 3 nominovaných a já prozradím, že vítězkou se stává paní Canka Něnová. Poprosím Česká republika a vy se můžete dívat na následující nominace. A vítězkou se stává paní Nadia Cetkovská. Pojďme 4 nominované právě z této země.
A vítězem se stává Totne Bognár Maria. A my se díváme na Lotyšsko. Lotyšsko a 4 nominovaní. Ale vítězka je jenom jedna. Nina Sajfarová. A teď je tu Litva. Litva a 4 nominace. Vítězem se stává pan Darius Vizintas. A Polsko se pyšní těmito nominovanými. Vítězem se stává paní Aurelia Komorovská. A je tu Rumunsko. Rumunsko a tyto nominace. Vítězkou se stává Corina Emilia Popa. Slovensko. Slovensko a 4 nominované osobnosti. Vítězem se stává Melania Chovancová. A dekoroval právě tyto vítěze distributory a nejlepší sponzory s 5 hvězdami. Za Bulharsko byli nominováni tyto osobnosti. A vítězem se stává paní Ekaterina Manevská. Poprosím paní Ekaterinu a teď už Česká republika. A vy vidíte nominované osobnosti a vítězem se stává Stanislav Čepička. Pan Čepička a teď už další země, Maďarsko. Maďarsko a 4 nominovaní, ale vítězem se stává Medjari Gezani. Poprosím ho, aby přišel k nám. Aby přišla k nám na jeviště a teď už Lotyšsko. Lotyšsko a 4 nominované osobnosti. A vítězem se stává pan Ruslan Sajfarov. Dále Litva. A 4 nominovaní. A vítězem se stává paní Zita Jankuniene. A další země je Polsko. Tady jsou jména těch nejlepších. A vítězem se stává Tereza Karaš. Podíváme se, jak vypadali nominovaní, tady je máte a já vám prozradím, že vítězem se stává Ina Zlavok.